Dámy a pánové, naším dalším hostem je pan Karel Nešpor. Dobrý večer. Dobrý večer. Pan doktor Karel Nešpor, primář závislosti Bohnické kliniky, nebo jak se to jmenuje? Mužského oddělení závislosti. Mužského oddělení závislosti, čili vy to tam máte dokonce rozdělený na muže a ženy. Ano, ano, ano. Dejte si pohodlí, pane doktore. Myslím, se dívat takhle. Ne, ale já myslel kvůli kamerám, víte, abyste byl taky vidět. Takhle byste tam měl třeba jenom kravatu v tom obrazu. To by nebylo dobrý. No, ale tak vy jste známý vlastně jako lékař, který bojuje proti alkoholismu. Kromě teda té své vlastní práce máte ještě takové aktivity další, že jo? A jak to ono dneska vypadá u nás s alkoholismem? Přibývá to, ubejvá to, nebo je to stagnuje? Světová zdravotnická organizace mluví o problémech působených alkoholem. Alkoholismus nebo závislost na alkoholu je pouze jeden z mnoha problémů. Aha. To, že se někdo opilej rozseká na silnici, ono nemusí být závislý, ale samozřejmě způsobný. Škoda je to ohromná. Aha. Ty otravy alkoholem třeba, nebo úrazy, k nímž dochází u dětí a u dospívajících, to zase není závislost. A skoro bych řekl, že ty problémy, které alkohol působí jiným lidem než těm, kteří jsou závislí, tak jsou větší než ten problém působený závislostí. Aha. Vemte si domácí násilí. Většina případů domácího násilí v České republice je způsobená v situaci, kdy jeden z těch partnerů je pod vlivem alkoholu, kdy je namazaný, jinak řečeno. Cože, když je namazaný? Namazaný, no. Co mě díváte tak přísně? Dobře, a kde je ta hranice, kde si mám třeba říct, jako s tím alkoholem, tak tady jen do pozoru už teďko, tohle už by pan doktor mohl být nervózní. A těch hranic je spousta. No tak taková základní jedna hranice. A ta první hranice je zhruba 20 gramů 100% lihu za den. No tak večer, si to večer přerážím a... Přepočteno to znamená zhruba 20 gramů, teda zhruba to znamená jedno pivo nebo půl litr piva, 2 deci vína nebo 0,5 deci destilátu. Tohle pro zdravého dospělého, opakuju zdravého a dospělého člověka, pravděpodobně ještě nepředstavuje podstatné zdravotní riziko. No počkejte, dřív se říkalo o alkoholu v malé množství lék, ve velkém jed. Čili ráno si dá třeba štamprle, byl takový venkovský zvyk. V Krumlově to tak možná do dneška ještě. Ty, co se vracejí k přírodě, dělají. Světová zdravotnická organizace varuje před tím, aby kterýkoliv zdravotnický systém doporučoval... Ta Světová zdravotnická organizace, no tak ty jsou možná přísný, ne? Ale tak jako to lidovka, přísný. To znamená ráno, když si já jdu štamprle, aniž by to věděla Světová zdravotnická organizace, tak dělá to něco, nebo... Takhle. Světová zdravotnická organizace je nezávislá instituce. Já vím, kdežto teda ti lidi, kteří píšou třeba i do novin, že jo, samozřejmě reklama přijímá, reklama nepřijímá a tak dále. Takže vycházet z toho, že někde něco napsali, no, ale to je velmi nebezpečná děda. Věc. Tohle mě říká děda, který se dožil 93 let a ráno si vždycky štampila řekl, malé množství lék ve velkém jed. No, je důležité, abyste... si hlavně, nejenom vy, ale samozřejmě naši vážení diváci také pamatovali zejména druhou část tohohle dědečkova, dědečkový průpovědi. Ano, ano. Dobře, pane doktore, tak když si sednete venčer s krásnou dámou a ona řekne, dáme si víno. Dáme si jasmínový čaj. No to ne! To ne! Ona řekne, já mám chuť na víno. Kájo, promiň, ale jasmínový čaj se mi hnusí. Tak co pak, pane doktore? Preferuji jasmínový čaj. Ona řekne, to jsem toho tobě výjimka, jo, ale já bych si ráda dala tady skotskou. No tak ať si dá, co chce, ale já si budu pít svůj jasmínový čaj. Takhle. A vyřízeno. Já si budu pít svůj jasmínový čaj. Já teda čili skutečně... vy dáte přednost tomuhle tomu i před tím, že by to byla třeba půvabná partnerka, člověk by si řekl, tak kvůli ní vypiju jedno štamprle, ne? Půvabná partnerka se mi opije a co já potom sníže, ono ještě mi pozvrací v oblečení. To vy to vidíte takhle, jo? Si byste neměl v tomhle nějak pech, teda? Počkejte, řekněte mi, čili to, vy byste se nenapil tak do skleničku s krásnou dámou? Ne. I s tím, že ona by se teda sebrala a odešla? Tak jestli teda její flaška milejší nežli Nešpor, no tak to ať si... Tak ať jde!
To mě napadlo, že by se dalo používat ve slengu, že kdyby se někde sedělo takhle s dámou celý večer bez alkoholu, že by se řeklo, jsme tam nešporovali až do rána. Že? Jsme nešporovali celou noc. Takový povídání na sucho, jako. A na hlubě na smínově čaj je dobrý, to je jedna z pověr. Ale může vám poničit játra, když ho pijete hodně. On jasmín je silnej. Jsem neviděl delirium po jasmínovým čaji ještě. No a vy ale kromě toho, že léčíte ty závislosti, tak vy jste taky jogi, nebo pěstujete jogu, že jo? A to je pravda. Ano. A jak jste k tomu přišel, nebo jak jste se k tomu dopracoval? Já jsem v asi 17 letech, nebo v 16 a půl potkal, měl jsem kliku. Potkal jsem tehdy, když stálo kolem 68. americkou jogingu českého původu, které bylo tehdy 70, a která cvičila úžasné cviky, které já nezacvičím do dneška teda. Byla to taková yoga, taková joginka sokolka, cvičila fantasticky. A to mě jako kluka tehdy nesmírně imponovalo, samozřejmě okamžitě jsem se snažil napodobit, samozřejmě mi to nešlo. Ale už bylo zase to semínko a ta věc mě velmi zajímala a zajímá mě do dneška. No a vy teda třeba si každý den děláte jogínský meditace nebo cvičení? Cvičím po ránu. Samozřejmě, jak člověk už má nějaký ten rok, tak potřebuje se ráno rozhejbat. Že? Takže já si ani nedou představit, že bych ráno stále necvičil, to by mi vysloveně scházelo. Mm-hmm. No a taky píšete knížky, že jo? Ano, to je pravda. Mí přátelé si ze mě dělají legraci, že jsem zásadu každý týden novou knihu špatně pochopil a že každý týden nějakou napíšu, ale to není pravda. Tak no a napsal jste hodně knížek. Jednu, dvě do roka, no. Tak no jednu, dvě do roka, no. Ale asi 30 knížek vám zatím vyšlo, že jo? Přesno, přes 30. A o čem píšete ty knížky? Třeba o smíchu. Mám knížku o smíchu, vzal jsem ji tady sebou, ale prosím, já stejně smím ukázat na kameru. Na kameru ne, ale počte mi to, a co jste jako o smíchu psal? Léčivá moc smíchu. A je tam nějakých 40 způsobů, jak se smát, když člověk nemá důvod. Protože prosím vás, to vy máte takové recepty. Jak se smát, když nemám důvod? A kdyby vážené diváctvo mělo zájem, mohli bychom si nějaký způsob smíchu klidně zkusit. No to diváctvo nemusí mít zájem, stačí, že mám já. Ale tak to zkusme teda. Jako jo. Počkejte, ale musíte mi to vysvětlit, o co jde. To znamená, já mám blbou náladu a řeknu si, udělám si než poráčka ten smích. Jo. A ono totiž ten smích funguje, takže dokáže tu náladu přiradit. Normálně teda člověk slyší něco vtipného, dostane dobrou náladu a zasměje se. Ano. A ten řetězec se dá otočit. Člověk se zasměje. Čili já se chytám, až dostanu dobrou náladu. A začnete být vtipný. A jo, tam, až takhle daleko. To jsem měl, abych se smál od rána. No. No ale jak si to navodíte teda? Ty způsoby se rozdělí do tří skupin. Ano. A jednak jsou to způsoby na veřejnosti nepoužitelné. Jako proč? Točí se chechtat někde z ničeho nic. Nápadné, samozřejmě. Jo. No a když si odskočím na tohleto, tam se vychechtám, tak se vrátím zpátky s dobrou náladou. Zvukově izolována, no. A potom jsou použitelné na veřejnosti s jistou obezřetností, no a potom jsou použitelné na veřejnosti bez omezení. Tak pojďme to projít, ale z druhé strany, ty bez omezení. Bez omezení, dobře. Takže, a teďka teda si dělám tak úplnou legraci. No ale budeme dělat takovou legraci, že dostaneme se k ní časem. Jasně. Nejdůležitější sval pro smích je sval, který obkružuje oči. A takhle jsou to dva svaly, které mají tvar blílý. No já to úplně vytahaný, no. A pro dobrou náladu je nejdůležitější právě tenhle sval. Já jsem to pracovně nazval lišácký úsměv. Lišácký úsměv. A lišácký úsměv vypadá tak, že člověk ty oči... Jo, už třeštíte jako malinko. Takhle, já jsem se nezihlek, čili... Takhle, no ale to nesmím dělat. To myslíte, že je ve společnosti použitelné? Je to použitelné. To jsem někoho udělá? Tak jdu, hele. Řeknou, ten je hotovej, odtáhnil. Existuje decentnější způsob, ale ten nevím, že by se smál do saka, jako ne? Ale ten nevím, jestli můžu prozradit, protože člověk je potom okouzlující a jde o to, aby vás neustále neponásledovali nějaké ženy. No, okouzlováka ukažte. A to mě naučila ta joginka, ale ono mě, nás to bylo asi 40. Ano. A ta joginka v těch 17, pamatuju si do dneška, a tento druh smíchu spočívá v tom, že člověk rozáří své oči. Jo, takhle. Ale taky se musí dávat bacha na koho, ne? Udělám na pošťačku, hele. To samozřejmě. A ona mi nedá poštu ani. No ale jak se to liší od toho prvního? Ten první byl takový třeštivý.
takový, a tenhle ten je takový. Ten první, tam se ty oči stahujou, tady přece jenom je důležité to vnitřní světlo, které z vás vychází. Jo, přesně můžu jít na cestu šajně. No ale ve společnosti nevím teda. No umíte si to představit, že s někým mluvíte a on začne najednou. Samozřejmě záleží na stupni, na stupni. Jako na intenzitě toho, jo, že tak jenom jako... tak přitápět malinko. Ekologicky, jo. Takový uhlíčko, jako. No a pak je teda to, co jste říkal, že je nepoužitelný, to už si teď vůbec nevím představit. Jsou kotouly, ne, už. No, chcete si to zkusit? Neukažte mi to nejdřív, co to jako je. Si to nechcete zkusit, to není ono. No tak já si to zkusím, když tak nejdřív musím vidět, co to je. A to je potřeba si sednout rovně, no a tak zkusíme to takhle. Tak si posaďte rovně, jo. To můžete. A ruku na břicho. Ruku na břicho. A důležité je smát se tak, až bude břicho poskakovat. Jaké přitom člověk vydává zvuky, to je celkem fuk. Jo? Mm. No tak začněte. Připravit? Pozor, teď. Já jsem tak zblbnul, že jsem se vás chtěl zeptat, co vás tak rozesmálo. No tak vy to máte se sebou dobrý. Si dáte jasmínový čaj a pak si jdete vychechtanej lehnout. Že jo? Proč ne? Smích je zdravý, dají se takhle mírnit bolesti. Dají se mírnit bolesti. Dá se takhle mírnit stres. A samozřejmě zlepšuje to náladu, to je pochopitelné. No tak. Dá se takhle mírnit úzkost, dá se takhle mírnit deprese, dá se takhle zahnat nuda. No nuda, tou vaší metodou myslíte? No, na to existuje speciální... Doma tak jako... Na to existuje speciální druh smíchu. Proti nudě? No. Prosím vás. Tak? Ukažte teda. To je takový protinudák jako jo. Zkusíte si ho se mnou? No to víte, že jo. Takže to je náhodou velmi hezký smích, tohle bohužel umí mnohem lépe dámy. Tady tak můžete, jste... paní Dano, taky prostě... si s náma, jestli se tady teďko otravujete, tak vám to píchne. Já prostě amatér v tomhle. A to je takový příjemný melodický smích, kdy ten skolísá... Melodický protinuděláček takový, no. Jo. Takže, jo, připravit, pozor, začínám. No, paní Dano! Čili já třeba, když peru někam dlouho vlakem, tak se jenom jo, oni je teda vyhodí z vlaku, ale nuda nebude. Karel Nešpor.